Dnes... Ne, nedělej, kámo, dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, kámo. Ale my se podíváme zpátky do minulosti podíváme, na to. Podíváme, kámo, já to úplně nesnáším, vždycky, když jsem ráno zapnul Evropu 2, nebo takhle, já jsem si ji nezapínal. Když někdo jiný zapnul Evropu 2. Jasně, Tomáši, nemusíš za to stydět. Ale ne, se podíváme do minulosti. Dneska se podíváme do minulosti internetu. V době, kdy spousta z vás ještě dost možná nebylo na světě, byly úplně jiný memečka, než jsou teď. Vtipky na internetu jsou od jak živa. Memes sledujeme všichni doteď, patří to k internetové kultuře. No a my jsme si řekli, že bychom se chtěli podívat a ohodnotit nějaké vintage kousky, kdy byl populární Trollface, Rage Comics a... Megusta a podobné věci. 100% některý z těch obrázků znáte doteď, protože to zůstalo prostě jako v internetové symbolice dál. Kámo, já si právě myslím, že teď se to otočilo. Aha. Chápeš, že prostě ironicky se nejdřív vrátily tyhle komiksy znova. Pak to bylo jako, už to přestalo být vtipný a pak to začalo být postironický a teď prostě dáváš nejvíc shitpost věci, ale používáš tam starý Rage Comics. Je to pravda. Kids have crushes, men have girlfriends, legends, stay single. Bych potřeboval takovej ten čtyřobrázkovej. Jak to dělal? Kdo to dělal, kam? Ondra Vlček to dělal. To dělal Ondra Vlček. Počkej, to možná najdem. Jo, tohle to byl formát Ondra Vlčka z té doby, kde on se vždycky vyfotil a udělal něco jako... Věděli jste, že vám to dneska sluší? A takhle se tam prostě jako u toho tvářil. To byl jeho jako meme form. Jo. Zlatej starý Ondra Vlček prostě, co dělal tyhle ty věci, kámo. Tohle bylo... Dneska namáčí prasečí hlavu do kakokoliv prostě. Nevím, co se stalo. A honí klauny, kámo. Byl to lehký downgrade. Každopádně to, co bylo hrozně legendary, na co všichni vzpomínají, Rage Comicsy. Ježíš umí chodit po vodě, led je 100% voda. Megusta Face, dokážu chodit na ledě, jsem Ježíš. Kámo, Troll Physics je moje oblíbená věc, ještě jako Troll Infinite Physics Money. Se dneska taky dostaneme. Troll Physics se dneska 100% taky dostaneme. Každopádně, ty jsi měl podle mě i tričko, ne? Jo, kámo, já jsem měl Megusta tričko, to je v tom prvním vlogu. Jo, ne, to byl Troll Face. To byl Troll Face. Ale Megustu jsem možná měl taky, ale vyhodil jsem ji. Já si myslím, že jo. Otci, kolko je hodin, tolko co včera. Leja, kámo. Leja. Idem k mami se spýtat, kolko je hodin. Mami, kolko je hodin, tolko co včera. Troll parents, kámo. Troll parents. Troll rodiče, kámo, nevím, kolik je hodin. Lidi scenili. Protože tohle z té Memeface Comicsy byla velká facebooková stránka, nevím, jestli ještě funguje, ale každopádně pokud funguje, tak je 10 let stará a než bychom se doklikali tady k těm starým věcem, tak by to trvalo fakt dlouho, takže jsme našli nějakou random stránku, na který to prostě najdem. Kámo, troll face prostě. A víš, co je blbý, ale že... Z tohohle pak lidi dělali jako videa, podle mě třeba ještě v roce 2018 jako na TikToku. Jakože koukni se do té lahve, pak to zmáčkeš a ono ti to kresne do ksichtu. Ale kámo, troll, ten už to měl v roce 2013. Je to tak? A tohle možná podle mě pousnutý v roce 2013, ale když se na to podíváš, to někdo vyrobil třeba v roce 2007, si myslím. Jako. Mně se tady líbí prostě ten, já nevím, klipart, kámo, klipart prostě, který tam je použitej. Jem pizzu. Nemal by si tolko jest tu pizzu, je to nezdravé. Ale odporučal můj doktor. To který doktor by ti odporučal pizzu? Doktor Ektr. A ty jenom, kámo, jaký by trolil, ne? Jste restaurante, pizza, maj. Kámo, a některým Slovákům prostě to fú zůstalo doteď, který prostě řeknou, kamoško, to si zajebal. Na ulici svrbí ma nos, tak se poškrábem. Fuj, ty se šprtáš v nose. Le okolo iduce děvča. Každý si myslí, že se šprtám v nose. Bolo to len poškrábáně. Tohle je fú, ale jako ještě víc fú, jakože když jsi ještě víc naštvaný, tak tam dáš tohle a ne klasický fú. Já mám zkusit podívat ke mně na facebookový profil do starých fotek. Leja, 2013, kámo! No, Leja si jdu zaspívat na karaoke party. Rock, popularity. What makes you beautiful at One Direction? Kámo, takovýhle mýmr jsem byl. Tvořil si memečka, to je jako... Kámo, bráško, takovýhle mýmr... Další. A tady další. Další můj Stargate. Mýmr. Let's watch all the episodes! Much later. Kámo, ale tohle byl příběh mýho života. Já jsem dokoukal Stargate a začal jsem se koukat od začátku, od prvního dílu. Tady, kámo. To je příběh. Megusta. Tady se mi přehrýval procesor, pak jsme to vyřešili, kámo, tak jsem byl Megusta, že už se mi nepřehrýval. Kámo, vytisknutej troll face. Kámo, ani nevíš, jak jsem se cítil, ale prostě. To bylo hard. To byla kámo žákovská. Na základce. No jasně. Kámo, jasně. Táta, synu, ty jsi změnil status na Facebooku na je to složité? Jo, proč? Nemůžeš se rozhodnout, která ruka to bude? Kamo, troll dead fool.
Kámo, Tropphysics! Let's go, kámo, Tropphysics! Dej si horkou koupel. Zvyšuj teplotu o 1 stupeň Celsia za hodinu. Postupně se bude zvyšovat teplota tak, že to nepoznáš. A za několik dní se budeš moct koupat v lávě. Kámo, Trollphysics je totiž jako specifická věc. To byl jeden z mých nejoblíbenějších mým formátů, když jsem byl mladý a díky tomu jsem měl hodně pochyb jakoby k fyzice. Okay. To je... Který se zakládali na Trollphysics, vole. No, protože jsem zakládal to. Kámo, třeba tohle prostě. Tohle je vyložené definice Trollphysics. Kámo, proč by to nefungovalo? Proč by to magnety nefungovalo? Kámo, máš dva magnety. Tak takhle přesně uvažují lidi, který si ověřujou svoje info na pofidérních Telegram skupinách. A proč jako prostě nejsou peníze na naše lidi? Proč prostě nevytiskneme víc peněz? Kam? Takhle prostě uvažují ty lidi. Takhle vypadají experimenty lidí, co si myslí, že je ze mě placatá, vole. Ověřuj si to vlastním experimentem, vidíš? Hm? Přesně, vidíš? Funguje to. Kup si 1 kilogram čisté rtuti. Oden dej z každého atomu 1 proton. Použij plastovou pinzetu, abys, kámo, nedostal šok elektronem. Elektronem, protonem. Teď máš 1 kilogram čistého zlata. 35 000 € za kilogram. Repeat until you are rich. Chápu to správně. Asi má o jednu větší atomovou hmotnost. Dej tam periodickou tabulku prvku, kámo, zjistíme to. Mercury, hugo, 80. Zlato má 79. Kámo, stačí vyndat 1 proton a řekni, že to nefunguje. Kámo, nemůžeš tohle vyvrátit. Proč? Samozřejmě. Jsi šerednej troll a nejseš schopný získat holku? Neboj se ničeho, brácho. Troll Science tady vyřeší všechny tvoje problémy. Ukradni magnetický oblek. Nech holku nosit magnetický oblek. Použij magnet na to, aby si přitahoval holky. You jelly? You jelly? Tohle je moje oblíbený. Tohle je moje oblíbený. Když dvě ještěrky se vzájemně podeberou a začnou se zvedat, letí. No je to tak, kámo. Letí. Kámo, ty dřevo nemůžeš přitáhnout magnetem. Třeba je kovová. Jakože se sebe uděláš vrtulník, nebo? Předpokládám. No, co se tady stane? Jakože se z tebe stane helikoptéra. Vytvoříš umělou gravitaci. Jo, jakože. Máš problém, Izáku? Hm? Ale jdeme dál, podíváme se na další memečka. Infinite money hack. Dáme můj oba dva do krabice $20. Já ti prodám za 30. Oba jsme vydělali $10. No ne. Infinite money glitch, kámo. Mm. Nekoneční peníze. Máš problém? Vždyť jsi prodělal. Trollface, me gusta. Počkej, vždyť proděláš. You mad? Tak jeden vydělá a druhý prodělá. Ne, kámo, oba vydělali, protože on tam dal 20. Těch 20 si tam true už dal. True story, bro, kámo. Ty tam 20 si už dal, takže vlastně jakoby... Ty seš ne, koupil jako si 40, minusu. Koupil si 40 za 30, kámo. Vydělal si 10. No ale ten druhý prodělá. A ten druhý tam dal 20 a vydělal prodejem 30, kámo. Takže ne, oba dva vydělali 10. Ne! Proč takhle nefunguje Česká národní banka? Problém? Bankéři ho nenávidí. Zjistěte jeho trik. Warning. Hej, Segra, vsadím se, že tě porazím v 5otázkové hře. To neznám, co to je? Je to jednoduchý. Zeptám se tě na 5 otázek a když na všechny odpovíš špatně, vyhraješ. Dobře. Kde žiješ? Na měsíci. Kolik tě je? 50 let. Co je dneska za den? Středa. Počkat, ztratil jsem se. Koliká to byla otázka? Ty to byla 4. Ne, vlastně, 11. Nemůžu uvěřit, že jsi vyhrála. Ty už jsi to někdy hrála? Haha, ne, hraju to poprvé. Mám tě na poslední otázce. Which one are you choosing? Až je to má, kámo. Třeba 100 pixelů. A to nejlepší, že v té době fakt ty facebookové posty byly takhle velký, že? Byly, no. Že jako... To někdo postnul, kámo, z nějakého prvního smartphonu, co existovalo, vole. Yes, tady kámo, on double check content. Tady ten. Let's go, kámo. Čau všichni, máte rádi emo? Jestli ne, lžete, ale to je v pohodě, protože jsme skvělí a ty jenom závidíš. Vidíte, jaký rozdíl? Já ne. Kam měl si rád Tokyo Hotel, ne? Docela. Dirk Zermonsum. You are emo. You are dump. Ty kráso. Ale prostě vidíte, moje láska k monstru pramení z roku 2011. Kam prasohlav blocked. Co to mi za komentáře, tu vole?
takhle bude vypadat iPhone 8. Kam, už se nemůžu dočkat, už se na to těším. Ale víš, co vtipný, když prostě reálně byl třeba iPhone 4 a takhle si všichni představili, že takhle bude vypadat iPhone 8 a teď se ještě nemá. Kamo, Apple za 10 let moc nezměnil design, co se tady stalo, ty vole. Ruffle totally me, kámo. Kamo, Gangnam Style, když vyšel. Prostě konec světa musel být v roce 2012, jestli to vyšlo v roce 2012. No. Kamo, tak to všechno potvrzuje. Sežeň si dvě vrány, připevni se na nohy a teď můžeš chodit po drátech vysokého napětí. Problém? Nemám problém. Já, nedějte to. Nedějte to. Ne. Já mám pocit, že na to bys ani v reálně nepotřeboval, že... Ale když si je připevníš, tak to bude fungovat líp samozřejmě. Potřeba, když bys udělal tohle, můžeš mít na sebe klidně 4 vrány, ale ty spojíš ty 2 kabely. Nemusíš stát vždycky jenom na jednom. No, jasně, ale tady na to obrázku je, že stojí na dvou, že jo? To je ten problém. On to spálí tu vránu. Pondělok, útorok, středa, čtvrtok, pátok, sobota, neděla, pondělok. Ten humor byl tak strašně jednoduchý. No on asi je pořád jednoduchý. Když teď uvědomím, kam, vem si. Jako... Vem si, až se na sebe budeme dívat, třeba za 10 let, to, čemu se smějem prostě, těm jako memes na Menti, kterým se jako smějem. Kamo, humor je dneska tak složitý prostě. Kamo, dneska je tak složitý humor prostě. Kamo, jenom si představ, že třeba naše civilizace zanikne. Přiletí sem za 1000 let nějaká mimozemská civilizace a najdou tohle prostě. A budou říkat, tohle byl jejich humor. A budou se v tom snažit najít. Jako my se teď koukáme na hieroglyfy a nejsme schopni, nikdo to není schopný rozluštit. Vem si, že to třeba kreslí jen tak, protože jim to přišlo vtipný a říká se, kámo, člověk s křídlama, haha, joke. A teď všichni, museli to být mimozemšťani, mimozemská technologie. A teď mezi tím my tady. A budou si říkat, co je tohle prostě, proč to pro ně byl tak důležitý symbol, proč se to tady objevuje všude, proč to je v jejich slovech. Kámo, tenhle symbol znamená? Označuje mateřství prostě. Lidé pijí, aby zapomněli na své problémy. Můj problém je pití. Mám tedy pít, abych zapomněl, že piju? Hluboký, kámo. Střízlivý, hry, sex, holky, fotbal, opilí, věda, politika, vesmír. Dnešek je jasný. Co si holky přejí k Vánocům? 6 až 10. Barbíny, 6 až 10. Kluci, PlayStation, Xbox. 10 až 16 holky, oblečení. 10 až 16 kluci, PlayStation, Xbox. 16 až 22 holky, peníze, auto... Svíčku. Jony hulku, kámo. Dostanu nový počítač. Co je tohle? Podívejme. Znova se setkáváme. Tohle byly vintage memes, 10 let starý memečka, který fungovaly dříve. Pokud byste chtěli pokračování, můžete dát samozřejmě like na tohle video. A my se můžeme podívat na nějakou další troll fyziku. Co je tohle, Tomáši? Já vysvětlím, jak je to trollo. To musíš dát pak do popisu videa, jo? Na začátku, jak tam sedí v té restauraci, tak tam pije kafe nebo něco takového, jo? A pak takhle kouká na to a teď říkáte, to je dobrý kafe, všichni na něm čumí, co to je za blbce, a pořád a pak jenom, jak takhle to vezme, tak si to vezme, to kafe začne pít a tak já se opařil, já to na sebe vylil. Co tě? Proč to nechceš vidět celý, kámo? Je, vypnul se mi počítač. Díky moc, že jste koukali na tohle video. Pokud vás to bavilo, můžete dát like. Pokud byste chtěli další pokračování internetové meme historie z doby, kterou jsme zažili, můžete to klidně napsat do komentářů. A vidíme se příště.